Hlavní do Vopava 9-1, u mikrofonu asistent hostujícího trenéra pan Jaroslav Plánovský. Pane Plánovský, když to řeknu jednoduše, kdy se to sesypalo? No tak jasná výhra domácího manšaftu, sesypalo se to hned jako v první třetině, 4-1, že jo. Jsme říkali, co nejdýl, bez gólu hrát, bez faulu, jo, bez vyloučení, no a naopak ty fauly byly. Dvakrát jsme dostali gól v přesilovce, v našem oslabení, takže 4-1 a ta první třetina vlastně rozhodla. No. Potom už jsme druhou třetinu taky jsme dostali 4, ale jak už se hraje, jak už to je 4-1, ještě s takovým manšaftem, který bruslí, jo. My vlastně ještě tady hráli, to není vymluva, čtyři kluci, co měli horečku, jo, chtěli jsme to odložit, bohužel nám to neodložili, protože ještě čtyři kluci zůstali doma, takže to není vymluva, no, ale bylo to vidět na klukách, že prostě bruslavsky nestačili a třetí třetina, tu jsme chtěli aspoň vyhrát nebo neprohrát, prohrali jsme 1-0, ale bohužel nebyla síla a soupeř zaslouženě vyhrál, jo, jsou úplně odskočeni někde jinde. No. Na druhou stranu, abychom při takovém výsledku našli nějaké pozitivum, já jsem ho tam viděl v první třetině nějakých 10-15 minut, kdy domácí trošičku chybovali v obraném pásmu, vy jste se tam dostávali k mnoha střelám zpřed brankoviště. Tak. Překvapilo vás, že jste se do tolika šancí dostali? Tak právě jsme nabadali kluky v té první třetině, když soupeř nebude mít zpracovaný kotouč, jo, nebo špatná přihrávka, půjde kotouč po mantinelu, tak mají napadat, jo. No, prostě plnili to kluci, dostali jsme se do těch šancí, ale zas prostě žádný efekt, góly, to bylo ještě, myslím, zase tou 1-0 nebo 1-1 už. Tam jsme měli dvě, tři takové šance vyložené, jsme nedali, možná by se to odvíjelo jinak, no, ale bohužel jsme inkasovali my, pak dva góly v přesilovkách, že, a jak říkám, a bylo rozhodnuto. Trošičku, aby fanoušek nahlédl za takovou tu pomyslnou oponu. Jak to vypadá v kabině po dvou třetinách za stavu 1-8? No, tak kluci z toho byli hotovi, že, hlavy zvěšené a prostě nalada 8-1, když prohráváte, tak není vůbec dobrá, že, ale někteří kluci, no zas, co měli ty horečky, tak odpadli dva. Nebylo to nic jednoduchého, když manšaft prohrává 8-1, tak prostě sebevědomí není, že, a je to špatné. Tak jo, děkuju a děkuju. Jo, děkujem.